se nechtějí mezi sebou něco, jako si vyříkat. Ne? Vypadá, že se všichni přátelští a nemají na sebe poznámky. Takže zkuste první dávat otázky. Já si myslím, že pak zbyde čas i na delší vyjádření, ale zkuste teď dávat otázky, jestli nějaké jsou. Já bych měl jenom dotaz na pana Danielka. Já jsem někde četl, že pan Zamyslický říká, že tady máme nebo pracujeme na klimatické kuchařce. Jakože to je reakce na Bonn nebo Pařížskou dohodu. Jak, co to je? Já teda přímo tady tohleto vyjádření neznám, ale předpokládám, že pan ředitel mluvil právě o té takzvané Paris Rulebook, která se připravuje v rámci těch mezinárodních jednání, takže to by měla být jakoby ta kuchařka. Ten vlastně soubor pravidel pro provádění Pařížské dohody. Poznámku spíš na vlečení, jak jste řekl, klimatická kuchařka, tak právě na kopce v Bonu jsem viděl dokonce opravdu kuchařku, vydali dánské ministerstvo zemědělství a výživy. A je to kuchařka, která je jako vedená motem, pokud podle ní budete vařit, budete šetřit klima. Bez masa? Ne, jsou tam mořské plody a ryby. Musím říct, že na tohleto dokonce v nás centru kolegyně Dana Kapitulčinová právě dělá projekt, kde dělá kalkulačku vlastně vaší ekologické stopy, kdy si tam naklikáte a brzo to bude dostupné, co si dáváte k obědu a uvidíte, jaký vliv to má na země kouli. Já mám na pana profesora Moldana lepší využití energie z fosilních paliv. Vemte si, Poláci staví u uhelných elektráren velké skleníky na pěstování zeleniny a tady se zkrátka to pouští do vzduchu. Ještě bych chtěl říct, hrozí nám i na severní polokouli globální, teda velké víceleté ochlazení vlivem velkých sopečných výbuchů, hlavně na Islandu. Vy si dáte Volcano Discovery, Volcanoes of Iceland, tak tam vidíte, že jsou tam tři sopky. Jedna už se aktivovala v roce 2010 po výbuchu Eyjafjallajökull, to je ta Katla, potom je tam Eyjafjallajökull a Askja. Jo? V této knize je právě z minulosti, když jenom 1625 bouchla ta Katla, tak tady mrzlo i v červnu a zničila se úroda. Tři roky po sobě. My na to nejsme připraveni. Poláci ty skleníky dělají právě kvůli tomu, že s tímhle tím počítají. Jestli Akademie věd to dala ČEZu, jako aby se to udělalo. Já takhle vytknu trošku před závorku. Před týdnem byla tady na Akademii věd diskuze k budoucnosti energetiky. Tam vážení akademici nám vysvětlili na začátku, že vlastně se neobejdeme bez jaderné energetiky. A potom vystoupil ekonomický ředitel ČEZu a říkal, že jak se další rozšíření jaderné energetiky ČEZ v žádném případě nepočítá, protože to není schopné ufinancovat. Že prostě dneska nedotované ty energetické zdroje se dostávají někde na těch 42-47 eur a tu jadernou energetiku nedostanou po 60 eur na megawatt hodinu. Ale tam byl tázán Bedřich. Tak především k tomu ochlazování, to už tady v nedávné minulosti bylo, že sopka Pinatubo způsobila jistý ten známý hiát v tom celém vzestupu těch teplot, ale upřímně řečeno, i když by to byly, pokud by to nebyly, ale opravdu obrovské sopečné výbuchy, tak je jistě to s tím ochlazením může nastat, ale bude dočasné a velmi pochybuji, že by bylo nějaké zcela zásadní. Ještě před pár lety se zejména kvarterní geologové zabývali
úvahami o tom, že vlastně nastává doba ledová, protože to tak jako vycházelo podle těch různých Milankovičových cyklů a podobně. A když se podíváme na vývoj teploty za posledních přibližně 1000 let, tak vidíme, že skutečně tady je možno zaznamenat jistý velmi malý, ale přeci jenom ochlazující trend. Jenže to všechno může být pravda, ale podstatné je, že ty emise skleníkových plynů jsou tak nesmírně mocným nástrojem a faktorem, že prostě všechny tyhle ty věci zcela jednoznačně přehluší. Takže i kdyby tady se pomalu schylovalo k ledové době, nebo byly nějaké sopečné výbuchy a podobně, tak ten lidmi způsobené zesílení skleníkového efektu je prostě řád, nebo možná víc než řád, významnější než tohle, takže rozhodně to nehrozí a spíš se můžeme očekávat, že opravdu bude bezvadný všechno, páč se pohřejeme. To už nám prezentoval i pan profesor Klaus, že tady teďka přednáší v saku a košili s kravatou a je v pohodě. Předtím byl v Itálii, kde byl o 15 stupňů víc a byl tam zase v pohodě v tom saku a košili. Nechci tady lézt kolegům do zelí klimatologům, ale to největší oteplení, které na té země kouli je, není na tom zemském povrchu, ale v oceánech. A to je prostě obrovská kapacita, která, kde ta teplota narůstá a myslím si, ano, můžou nastat nějaké opravdu nepředpokládané jevy, až jen spadne velký meteorit a spadne ještě na Evropu, no tak možná, že budeme řešit jiné problémy, ale zatím řešíme problémy, které jsou řešitelné. Byly další dotazy, Anička tam zadu. Prosím jenom na hlas. Já bych se chtěla zeptat jeden konkrétní dotaz. Ve všech těch výpočtech jsem neslyšela, s jakým růstem populace se počítá do toho konce století, to je jedna otázka. A druhá otázka je úplně konkrétní, jaké procento palmového oleje se používá na biopaliva. Takže to první asi teci. Tak projekce růstu populace se poněkud od sebe liší, ale v zásadě se počítá s tím, že do roku 2050 lidí poněkud přibude, ne však zcela zásadně, že by mělo být asi tak v současné době 7,6 miliardy lidí na Zemi a počítá se, že by teda to vzrostlo na přibližně 9 až 9,5 miliardy. Podstatné, ale v současné době se nikdo nějak neobává toho, že by ta populace samotné počty lidí nějak hrály zásadní roli, ale musím mít na mysli, že roste životní úroveň a tím i spotřeba veškerých přírodních zdrojů a to je daleko podstatnější než jenom ty pouhé počty lidí. Palmovému oleji, jak by palivo asi to, tak není to moje parketa úplně, ale u nás se v podstatě palmový olej do biopaliv nepoužívá vůbec, respektive dováží se možná něco málo biopaliv, které ho obsahují, ale... U nás určitě ne, ale myslím globálně z toho Ceylonu, kolik toho padne na biopaliva a kolik toho padne do potravy. To je právě těžko říct, protože v oblasti biopaliv má úplně, každá země úplně jeho politiku, a to je v rámci Evropy, tak v rámci světa. Zatímco v některých zemích v Evropě, třeba Švédsko, používá biolíh, který prakticky výhradně dováží, tak třeba z Jižní Ameriky nebo z Pákistánu, tak některé země zase, třeba Polsko, tak vlastně nedováží skoro nic, nebo v podstatě nic, naopak vyváží. My, když budu mluvit, protože já znám jakoby tu situaci více v Česku, proto mluvím jako spíše v Česku, tak u nás v podstatě se zpracovává na bioetanol, který se přidává jako biosložka do benzínu automobilového, tak se používá prioritně
bioetanol z cukrové řepy, když se zpracovala zhruba 600 tisíc tun řepy, bioetanol a něco málo kukuřice. A jako biosložka do motorové nafty se používá v podstatě výhradně metylester řepkové oleje, kdy se pěstuje řepka na celkově cca 400 tisíc hektarech a z toho do, jakoby přepočteno samozřejmě, do biopaliva jde zhruba 30%, zhruba třetina. Já jsem jenom tím chtěla říct, že slibovat rolníkům, že v podstatě nejsou ohroženi, protože neporoste spotřeba palmového oleje do biopaliv, asi nemá smysl, protože většina palmového oleje se skutečně spotřebuje do potravinářského průmyslu. Já si myslím, že tam je v těchto zemích je spíš jakoby obava z toho, ohledně té biopalivní generace, obava z toho, že v podstatě dneska jsou všechny vyspělé země a zvláště Evropa nesoběstačné v produkci olejní. My v podstatě závisíme na dovozu oleje, přivážně sojového oleje z Ameriky a z Jižní Ameriky a ze Spojených států a z Jižní Ameriky. A v momentě, kdyby se vlastně přestali používat ty tzv. FAMEPy, metylestery mastných kyselin do biopaliv, tak by došlo k tomu, že by v podstatě se mohly ty oleje použít jakoby jinak. A tím pádem by se snížila celosvětově poptávka, tím samozřejmě taky cena po olejninách. A to by samozřejmě pro tyhle země znamenalo, že by jako těžko nacházeli, nebo podstatně hůře nacházeli odbyt právě třeba pro ten palmový olej nebo pro ně. Suroviny, takže ono je to takové jako provázané. Je to samozřejmě provázané i v tom, že my jsme nesoběstační, jako teď myslím Evropa, nejenom v olejninách nebo v oleji jako takovém, ale potřebujeme pro živočišnou výrobu vlastně i ty takzvané pokrutiny, čili výrysky, které zbydou po produkci oleje, protože to je vlastně od té doby, co se zakázala masokostní moučka pro výživu zvířat, tak je to v podstatě jediný jakoby koncentrovaná bílkovinná složka do krmiv. A v podstatě my dovážíme teda nejen ten olej, ale dovážíme do Evropy spoustu těch pokrutin ze soji, které se používají pro výkrm prasat a jiných hospodářských zvířat. A to samozřejmě zase nahrává jakoby těm producentům oleje, což jsou převážně právě ty jakoby tropické země, a nebo ty, kde se pěstuje geneticky modifikovaná soja, typu Argentiny, Spojených států a tak dále. A to je vlastně ještě provázané taky s tou otázkou pěstování GMO, protože se vlastně jakoby GM vlastně moc nepovoluje, kdežto právě produkce těch olejnin závisí na soje, kde samozřejmě prakticky veškerá soja pěstovaná v Americe také, tím se ne jakoby ve Spojených státech, ale na americkém kontinentě také geneticky modifikovaná. Sakra, co to všechno jíme? Teda, já sám si dovolím mít taky jeden dotaz. Na tom semináři třetím týdne na té akademii věd zaznělo jedno. Spojené státy mají břidlicového plynu na 100 let, na 200 let i navíc. Jakým způsobem tohleto koresponduje jaksi se snahami o jaksi snížení těch skleníkových plynů? Já to vidím teda docela jako špatně. Máte k tomu někdo nějaký názor tady z panelistů? Jestli tam jsou schopni jaksi mít zásoby břidlicových plynů na 100, na 200 let, tak to znamená, že Spojené státy neopustí fosilní paliva. Ano, jako platí ten argument, že plyn je stále fosilní palivo. Je sice, řekněme, šetrnější fosilní palivo ve srovnání s uhlím, ale pořád je to fosilní palivo.
V těch Spojených státech samozřejmě jsou jako velké problémy s těmi více či méně zdokumentovanými úniky při těžbě břidlicových plynů, které ty statistiky dokážou nafouknout jako násobně, jo, pokud jde o celkovou emisní náročnost využití toho plynu. A to, proč se to tam masivně používá, je prostě čistá ekonomika a ohledy na zdraví. Protože nikdo nechce mít uhelnou elektrárnu za dvorkem a plynová elektrárna je přece jenom trošku snesitelnější z hlediska lidského zdraví a vlivu emisí škodlivé. Takže proto, ale ano, je podle našeho názoru jako břidlicový plyn není řešením a rozhodně to není ani řešením v souladu s Pařížskou dohodou, která jako pro státy typu USA požaduje naprosto dekarbonizaci energetiky do poloviny tohoto století, že jinak to není možné. Já bych jenom chtěl říct, že to jsou energetika, která spočívá na zdrojích, které nebudou vyčerpány. Ty jsou starou zemi. Protože ta disruptivní inovace ta přijde bez toho, jestli se to vyčerpá nebo ne. Já jsem pro. Honza Zeman má dotaz. Prosím, jenom má dotaz. První věc, když mluvíme o té neúspěšné energetické účinnosti, neměl by se celom počítat nikoli vztažena na hrubý domácí plyn, který v podstatě tě jenom dezinformuje všechny, ale na obyvatele a rok, to je taková asi jedna věc. Druhá věc, jsou taky některé strukturální aspekty. Hlavním tahounem, aspoň u nás, růstu spotřeby energie je silniční letecká doprava. Když se podíváme končil spotřeby energie, tak 2009 vůči 92, tak zjistíme, že máme absolutní růst, ovšem pozor, udělal to výrobně slanící a letecká oprava všechny ostatní šlo domů nebo stagnovalo. To je taková asi druhá věc, mohlo hezky chtít elektromobily, ale jak si o to nemusí zajistit energetické účinnosti tolik pomoc. No a konečně ještě jednu věc. Pařížská dohoda nemá v podstatě žádné nástroje realizace. Mám za to, jen kdyby se zrušily takové ty mezinárodní dohody, jako je osvobození mezinárodní dopravy od placení daně z přidané hodnoty, nebo letecká vodní doprava od placení spotřební daně od povinných hmoty. Je tak mimochodem do nás to asi 44 miliard za rok. 113 miliard je dotaz daňová úleva na tu energii. Jo? To ostatní to je na dopravu bez energie. Takže by se udělal možná ještě víc. Děkuju. Děkuju, než dotaz je dotaz, ale bylo to konstatování, ty bylo tam, takhle jo. Omlouvám se, nevidím. Možná ukřičím. Jo, no sadím. Já jsem rád, že tady padlo konečně to neslušné slovo geneticky modifikované plodiny. Moje otázka si bude na vás. Je pravděpodobné, že budeme v blízké, tedy my nebo Evropa, době dovážet obrovské množství biodieselu řepkového geneticky modifikovaného herbicid rezistentního z Austrálie? Ne, to není vtip, prosím vás, o tom jsou jako základní informace a vypadá to tak, že jako já jsem v klimatologii laik, ale jsou určité normy, jako kolik musím nadspat teda do plodiny, aby to bylo dobře proti té fosilní. Evropa má tuším, měla mít 50%, pak myslím, že má 35%, ale některé státy, ta Austrálie, konkrétně Nový Jižní Wales a další, jsou na tom tak dobře, že prostě v pohodě mohou dovážet do té Evropy, tak jako vozíme ty pokrutiny z té Jižní Ameriky pro naše živočišné chovy a tak, tak o tam tak já si jenom kladu otázku, a to bych se tam možná pana profesora Modá až tak někdy jindy, jako jaká tam je ta energetická nebo uhlíková stopa pro Boha za to, že to tamhle, až jako odborník mi říká, když si pěstuju za barákem, jak si plantáže topolu, tak tam se jim ta biopáliva vyplatí, nebo tam je to podle zdravého rozumu, já řeknu jako laik. Ale či otázka zpátky, jestli Evropa opravdu nebo Evropu, evropské producenty čeká těžký konkurenční boj, co se týče metylesteru řepkového geneticky modifikovaného oleje z té Austrálie. A to se trochu tluče s tím palmovým olejem. Já teda tyhle informace nemám.
ale to nemusí nic znamenat, protože jak jsem říkal, jako vypadá vystoupení od Marketa. Já je mám, ale to nevadí. GMO konečně taky ne. Stává se tam i tak, možná byste tam vysvětlit víc. Tyhle informace nemám, ale myslím si, že když teda mluvím jako zase konkrétně o Česku, kdy teda jako tu českou situaci znám nejvíc, tak si nemyslím, že by to bylo pro nás jakoby nějaká změna. U nás v podstatě jsme v řepce více než soběstační a co se týče produkce meřa u nás, tak jak meřo, tak už jakoby, nebyl jste řekl, jo, je hotový, tak řekl jsem jméno se v podstatě od nás spíš exportuje, jsme to na tom exportní stát, hlavně do Německa samozřejmě, vem teda ceny, která je teda velmi konkurenceschopná pro naše zemědělce výhodná. Takže si nemyslím, že by se někdo jako dovážel. Ne, ta informace se netýká Česka, ta se týká evropského trhu, jak si biopaliv, speciálně tohoto typu biodýzlu. A už to má být pro tento rok. Jak jsem říkal, jak jsem říkal, v podstatě, co se týče biopaliv, tam je samozřejmě evropský cíl 10%, 10% snížení emisí v dopravě, kdy to bylo myšleno jako technologické neutrální, zřejmě se to nepovede, ten cíl splnit. A je otázka, jestli se na něm bude nějak dál pracovat po tom roce 2020, myslím si, že ne, že už to mají všichni dost. Ale jinak každá země si to plní jinými technologiemi a jinými, pokud se jedná o biopaliva, tak jinými biopalivy jiným způsobem. A že by některá z členských zemí jako... Ono teda taky upřímně řečeno, to FAME obecně, nejen teda metylester řepkoele, ale všechny metylestery se používají do nafty motorové. Čili to záleží taky na tom, jaký je poměr v té které zemi, jakoby mezi spotřebou benzínu a nafty. A u nás samozřejmě v Německu, tam to jsou státy, kde se teda používá jako by až neobvyklé množství dieselových motorů nebo neobvyklé procento dieselových motorů. Třeba v tom Švédsku, které jsem měl, tak v podstatě dieselu moc není a jako výrazně převažují teda benzínové motory, kde se teda používají jiné palivo a jiné biosložky. Děkuji. Kolikrát jsme už tady slyšeli, že Evropská unie se vlastně ještě ta klimatická politika pořádně neformulovala, že vlastně pořád jedeme, Klára to tady ukazovala velmi, velmi přesvědčivě, že vlastně jedeme od toho roku 2014, takže by se to teda mělo nějak přesně. A já jsem přesvědčen o tom, že jedna z věcí, o kterých se bude hodně diskutovat, jsou biopaliva. To je kontroverzní záležitost v Evropě, a není jasné, jaká budou v tomhle vodítka a kritéria, takže to je velmi otevřeno, včetně teda té Austrálie. Já sám osobně nevěřím, že by k nějakému podstatnému nárůstu, pokud jde o ta biopaliva, to je první generace, došlo a že vůbec tedy to bude ještě otevřeno nějakou dobu. Co se týče té uhlíkové stopy, překvapivým závěrům dospěla jedna studie, která těmahle věcma se zabývala od výroby, šlo o nějaký potravinářský produkt, který byl dovážen z velké dálky do Holandska a ukázalo se a bylo sledovány všechny ty fáze výroby a dopravy na velkou vzdálenost a podobně. A nakonec se ukázalo, že úplně největší část uhlíkové stopy je, když si to zakoupí spotřebitel v Holandsku, pak to doveze autem domů a zpracuje v tom Holandsku na nějaké slušné jídlo. Takže je zajímavé, mě to taky teda překvapilo, přiznám se, ale
ta doprava na ty velké vzdálenosti se zdá, že má to samozřejmě mnohé jiné nevýhody a celkově to je jistě trošku zvrhlost, ale jako na uhlíkovou stopu to poměrně má malý vliv. Tady ještě já, pak Martin, vím o tom. V tom posledním dnešním referátě zaznělo kromě jiného požadavek, aby nikdo nebyl omezován, co se týče fotovoltaiky. Nemám dotaz, jestli bylo rozumný, kdyby se to chytli nějaký šikovní zemědělci a na ornou půdu to instalovali, co už teda se někde je vidět. Já na to odpovím jedno. Když jsou tady ty instalace na ty orné půdě, tak jsou tam jenom instalace konstrukce, orná půda pod tím zůstává. A dokonce už ty majitelé těch elektrárn často přišli na to, že lepší než likvidovat tu trávu nějakými herbicidy, je lepší tam pustit ovce, který to snědí. Takže ono to, neviděl jsem někdy, že by tyto elektrárny na orné půdě, jak se tu ornou půdu likvidovali, na rozdíl od různých skladů, hal, dálnic a podobně. Já dám, nebo chcete někdo k tomu ještě něco říct? Jo. Já bych řekl, že kdyby jsme všechny auta, těch 5 milionů aut, všechno jezdili na elektriku, tak z té plochy, která je pokrytá řepkou, stačí 7% pokrýt fotovoltaikama a máme vystaráno. Jo? A existuje ještě zase už další vývoj, kde se postaví fotovoltaiky trošku výš a pod tím se pěstuje obilí. A obilí vychází asi 80% výnosu a k tomu ještě teda ta elektřina. Jo? Takže zdá se, že i na tohle řešení jsou. Martin Lusík. Já nemám dotaz, já bych trošku bych ještě objasnil s těmi biopalivy, protože pro komoru obnovitelných zdrojů mám na starosti ten klimaticko-energetický balíček a připravili jsme návrh pozměňovací, který vlastně si osvojila Evropská federace obnovitelných zdrojů. A tady je příležitost to říct, protože třeba najdeme spojence, třeba budete mít jeho příležitost to podpořit. Evropská komise se rozhodla, podle mě velice dobře, odejít od biopaliv první generace, metylester řepkového oleje a bioetanol od těch, které mají nižší účinnost snížení emisí skleníkových plynů, než je 70%. U nových biopaliv od roku 2023 už tam bude muset být minimálně 70%. A nechala tam 3,5% pro každý členský stát, že si můžou 3,5% nechat cokoliv. A my jsme navrhli, že by bylo principiálně vhodnější dát třeba o 2 roky delší přechodné období. A nechci ten členský stát si biopaliv první generace, tedy těch, které se vyrábí na úkor potravinářské výroby, nechá jaké chce procento, ale bude tam ta podmínka 70%. Což znamená, že skončí metylester řepkového oleje přimíchávaný do nafty. Ale dokáže žít bioetanol, který má účinnost třeba Dobrovice 72-73% vyráběný z cukrové řepky. Pro tohle vlastně hledáme spojence. Problém je v tom, že ta pozice České republiky je taková, že odmítá vše, co Evropská komise navrhuje a nechává dnešní tabulky biopaliv a metylesteru řepkového oleje. Můžete si vlastně jako domyslet, proč tomuhle takhle je. Ale myslím si, že to v budoucnosti je zaprvé využití bio-CNG, to znamená čištění bioplynu, rozšíření sítě plnících stanic CNG o bio-CNG se stejnou kvalitou. Druhým tématem, na kterém děláme a teď připravujeme projekt, je, že vlastně dnešní decentralizované obnovitelné zdroje, které vyrábí 14% elektřiny, by mohly rozšířit síť nabíjecích stanic. A tam by fungoval faktor 7. Když nabíjete elektromobil čistou elektřinou, tak to má 7x vyšší účinek ve snížení CO2, než to nabijete z konvenční dobíjecí stanice u nás v podmínkách České republiky. A třetí možnost je, že vlastně
že by ty dobíjecí stanice vyrostly u dalších zdrojů, jako jsou malé vodní elektrárny, nebo fotovoltaické elektrárny, nebo i bioplynové stanice, nebo i třeba vítr s akumulací. Takže tohle je nějaké takové směřování do budoucnosti, ale určitě tam nevidíme nějaký metr z řepkového oleje, notabene, ještě geneticky modifikovan, tam si myslím, že prostor nebude. A automobilky ukazují, že přechází k elektromobilitě a že vlastně spalovacím vznětovým motorům postupně odzvoníme. Takové jako doplněk. Ale vlastně teď se vede v Evropě zápas o to, jak to z biopalivy bude a nevypadá to dobře. Uvidíme, jak to bude vypadat v tom Německu. Zatím se zdá, že vlastně od roku 2030 centra velkých německých měst budou vyžadovat tu plaketu 6. A tu plaketu 6 nejde splnit vůbec s čistě benzínovým, s čistě naftovým, ani dokonce s čistě benzínovým motorem. Takže se můžeme potom bavit o tom, že vlastně ty biopaliva do nafty a tak přestanou mít prostě smysl, že se to nakonec prostě vyřeší sama. A teď byl ještě dotaz vzadu a tady byl ještě dotaz. Já mám dotaz na... Bylo řečeno, že po roce 2023 nebude možné využívat potravinářské zdroje na výrobu biopaliv. Jsou bioplynky, které vlastně na tom jsou závislé 100%. První dotaz. Čím se budou krmit bioplynky? Nesouvisí. Tak ví někdo odpověď? To se krví kukuřici, že se budou krvěžat. No teď vlastně je to tak, že už to nemůže být čistě na kukuřici, je tam podmínka podílu vlastně jako živočišné složky, což je dobře, takže už ty bioplynky čistě na kukuřici už neexistují. Ale to nesouvisí vlastně s biopalivy. Ty bioplynky vyrábí elektřinu a zbytkové teplo se nějak využívá, ale vlastně jako v budoucnu mohou sloužit k tomu, že vyčistí bioplyn na bio-CNG a dodají to, anebo že jejich elektřina se použije pro jako čistá elektřina pro nabíjení elektromobilu. Dobře, to jsem nepochopil. A druhý dotaz, zajímavější. 4 promile uhlíku ze zemědělské půdě, to tady určitě před 50-70 bylo mnohem 10% víc. Jaký je stav? Kolik stoupá uhlík díky všem těm 10 miliard ročem zemědělství? Kolik promile stoupá ročně? Jestli to víme. To nevíme, Norbert, to je problém, to zítra už snídaně. Zvuček sobě. Ale nicméně, ty 4 promile, ty jsou míněny jako nikoli v obsah, ale jako nárůst, jako by změna. Beru, říkám, ale no. Před 70 lety se vsadím, že jistě bylo víc než 30-40% toho dnešního stavu, možná bylo taky o 100% víc. To je tehdejší zemědělské půdě. Organické hmoty samozřejmě. Zase nejsem pedagog, ale v zásadě se říct, že my dneska ani nemůžeme vědět, kolik je té organické hmoty v půdě, protože v podstatě nemáme data, když mluvím teda o Česku. Že co jsem tak informovaný, tak v podstatě bonitace půd probíhala na většině půd třeba před 40-50 lety. Takže v podstatě to, co se na té půdě za těch 50-40 let odehrálo, tak v podstatě nikdo neví, že? Protože jako nejsou tvrdá data o tom. Nehledě na to, že vlastně dneska těch půdních blocích v podstatě není výjimko, že jsou tam dvě, tři BPIky. A taky my v podstatě ani nevíme moc přesně. A ono to souvisí trošku i s tou změnou klimatu, že v podstatě nevíme přesně, kolik máme dneska zemědělské půdy vzhledem k té minulosti, protože když vemu, že v katastru nemovitostí je zapsáno 4,2 milionu hektarů půdy a v Alpisu, což je systém ministerstva zemědělství určený primárně pro výplatu dotací, kde jsou vlastně registrovaná půda, na kterou jsou vyplácený přímé platby, to znamená v podstatě skoro veškerá obdělávána, tak vidíme, že tam byla nějakých 700 tisíc nebo 3/4 milionu hektarů falíruje. A je právě jakoby těžko učitelné,
kde je ten jakoby problém. Ono těch problémů, no těch příčin je několik víc, ale to zejména teda samozřejmě ta minulost, kdy teda před rokem 90 se, kdy v roce 50 se přestali vést pozemkové knihy a v podstatě do dneška se nedal ten katastr do pořádku, tak je vyměn, aby byl v souladu se skutečností a s reálným stavem. A to je velký kus práce, který ještě čeká. A dokud nebudou v podstatě nebude digitalizace katastru kompletně provedená, obnova operátu a nebudou provedeny komplexní pozemkové úpravy na většině katastrů, tak si myslím, že do té budou váznout třeba i adaptační opatření na změnu klimatu, které těžko bude dělat někdo nějaké opatření na své půdě, když neví 100% jestli ta půda je opravdu jeho a kde vlastně má jakoby hranice pozemku a tak podobně. Ale mě teda občas silně udivuje, protože dneska teda máme laser scany celé republiky a tak máme to prostě s přesností na metr. A v době prostě počítačů nejsme stále schopni udělat to, co vlastně měla někdy ta Marie Terezie, nebo ze kdy prostě existují vlastně ty první pozemkové knihy. Ale to je bohužel jaksi naše situace. Já tady byl jeden, dva a tři dotazy a tím bych ještě tam vzadu, to se hlásíte, nebo... Dobře, pořád, já bych nedal celé. Takže jeden, dva, tři dotazy a to uděláme na závěr. Takže já to vezmu takhle pořadě. Já mám ještě na pana profesora Moldana. Pořád se mluví o CO2, ale daleko škodlivější je metan. Metan vyvolává jet stream, tryskové proudění. A vemte si, že v roce 2010 a 2012 vyvolal tohleto ten jet stream v Ruské federaci velkou neúrodu obilnin a veškerý zemědělský produkce. Tenhle ten jet stream nejenže jenom otepluje, ale on i ochlazuje, když jde z Arktidy, takže se udělal takovej úplně precedens, že na jižní Aljašce bylo 15 stupňů plus, a ten jet stream zanes do severního Texasu zimu a tam bylo minus 20. Samozřejmě já tady teda odborníkům globální změna klimatu zdaleka neznamená, že se všude oteplí. Právě ta část těch Spojených států tam pozoruje ochlazení. Jako u mýho bráchy, který žije u Bosnu, loni naměřili, že napadlo sněhu víc, že by to zasypalo slona. Takže já dám... Popravdě řečeno, teda neslyšel jsem, že by jet stream byl působený metánem, ale samozřejmě, že jaksi ty klimatické změny mohou, nebo samozřejmě ovlivňují, nebo jsou vlastně působeny přes cirkulační změny. Samozřejmě, když se mluví o globálním oteplování, tak jako v těch nejjednodušších radiačních modelech jako se dá samozřejmě velmi přesvědčivě působení skleníkových plynů, jak si v tom směrem tomu oteplení ukázat. A samozřejmě to funguje i v tom globálním měřítku. Nicméně, jak si ty lokální změny konkrétní jsou nejenom radiační, ale jako z podstatní části právě i v důsledku toho, že se může změnit na způsobem cirkulace. Abych to vysvětlil trošku jako víc laicky, prostě může dojít k tomu, že se posune dráha třeba tlakových níží, že jo, které prostě jako běžně chodí jako prostě meteorologický jev a to samozřejmě může mít za následek to, že prostě někde se teda to počasí, ty podmínky počasí změní a že se tam změní jako s nějakou prostě procentuální účinností, tak, že teda potom to konkrétní místo prostě bude teda buď to teplejší, anebo teda eventuálně může nastat teda i to, že někde bude chladněji. Nevím teda, že by v těch predikcích nebo v těch scénářích, že by se tedy Spojené státy nějakým způsobem nebo Severní Amerika, že by se nějak jako ochlazovala. Myslím, že ten obrázek, co jsem ukazoval a jak jsem říkal, že odpovídají tedy si v zásadě tomu, co ty modely dávají, tak i tam tedy je pozorováno oteplení v tom dlouhodobém měřítku.
Nicméně, a to je pravda, že třeba, a to dávají ty modely, oblast Grónska, nebo řekněme teda toho severního Atlantiku, tam se ukazuje jisté ochlazení, čili byť jsem mluvil v severní nejvyšší šířkách o tedy tom největším efektu oteplení, tak jako i tam mohou být místa, kde teda oteplení nedojde. To je samozřejmě pravda. A pokud jde o ty jet streamy, tak jako oni jet streamy většinou s největší intenzitou vanou teda s nějakou podstatnou zonální složkou. Samozřejmě, že v nějakých těch vlnách toho počasí, řekněme těch cyklon, nebo tedy těch tlakových níží a eventuálně těch blokujících tlakových výší, může docházet k tomu, že prostě dojde k nějakému vpádu arktického vzduchu, a tohle jsou věci, které jako nejsou v současné době ještě úplně jasný. Je pravda, že poslední zimy, že jo, se nám zdá, že teda v té severní Americe mají ty vpády prostě jako nějak jako pořád, že zatímco my tady prostě pořád nic, že jo. Ale což je jako z hlediska někoho může být dobře, z hlediska lyžařů třeba to může být jako špatně, že jo, tedy nejenom lyžařů, ale řekněme i provozovatelů těch prostě všude vleků, až někde v nížinách i na Jižní Moravě, nebo kde prostě se to všude provozuje. Ale jako to není až tak jako moc o tryskovém proudění, jako o jet streamu. Provozuje se to i na Bílý hoře, kdyby vás to zajímalo. No, už to začali. Ale co se týče toho metánu, metán je samozřejmě mocný skleníkový plyn, celkem se o tom ví velmi dobře. Zajímavé je, že v několika minulých letech se zaznamenalo jeho relativně prudké zvýšení koncentrací, zatímco předtím několik let, dokonce desítek, více jak dekáda, nerost ten metán. Každý se tomu divil a teď zase ten roste fest. Takže jako metán a jeho, samozřejmě, že jsou velmi dobře známy jeho zdroje, včetně antropogenních a včetně přirozených, ale je třeba říct, že v současné době je teda metan docela velká neznámá, zejména v souvislosti s oteplováním Arktidy. Já jsem se chtěl zeptat pana Hlenky, na jaké úrovni se zastaví hladina oceánu, když bude v konci století oteplení, dejme tomu o 4 stupně? No, to jste mě dostal, já na čísla nemám úplně, ne, já myslím, že se mluví o nějakým, jako výsledky těch modelů ukazují, když teda řeknu 4 stupně, to není ještě úplná ta hranice, tak jako by to mělo být v rámci 1 metru. Zaprvé to nikdo neví. Tím méně já teda, ale nicméně se pořád ty předpovědi zpřesňují a spíše, řeknu pouze jedinou věc, spíše ty odhady se zvyšují toho, ale kolik to je, tak to opravdu, ale ono, Tomáši, bylo řečeno do konce století, víš, a to je teda ještě strašně daleko a o tom asi se toho mnoho nedá říct, no, v současné době. Počkejme si na šestou zprávu. Já to najdu zpátky klidně, jako během dobího. Takže poslední dotaz Honza Zeman. Jedna věc, dá to otázka na ten vývoj zemědělské půdy. Byl jsem na několika diskuzí, kde byly teda půdoznáci a všichni říkali, že myslím se výrazně zhoršil a posledních 25 let. A zdůvodňuje to zejména těmito věcmi. Za prvé teda drasticky klesla živočišná výroba, takže mnoha regionů vůbec není čím prostě hnojit, sladkovými hnojit. Uhlí tím pádem klesá. Druhá věc je ta, že tím, že prostě ten tlakalismus je obrovský a tak plundrujou. A některé oblasti už se doplundrovávají tak trošku konci. To celé se jmenuje východní Znojemsko a západní Břeclavsko, jako vůbec nejklidnější oblasti, už se dostala až na kam, nebo tak nějak, jo, to je jako
asi tak, a pokud o ty mezipodiny, kterýma jsem někdo pokoušel kolus za to, že se to řeší, tak to bude snad jedno výzkumný úkol a nikde na poli jsem je jako neviděl, na rozdíl od starších dob jako. Takže bylo by to zajímavé, možnost ovšem asi ty počátky po jakosti plinky, které jsou dobrý. Druhá věc ještě k tomu metanu. Já jsem před lety, abych si jako nezaměstnaně jako trochu udržel kondici, tak jsem zkusil počítat emise skleníkových plynů u nás v Československu 1990. Ta datová základna Katrina vychází z atomových hmotností, neznal jsem teda filskou metodiku. A kolega energetik mi poskytl některé údaje z energetiky a zjistil jsem tady ty věci. První věc je to, že některé faktory se vůbec neuvažujou. Což je takový docela smutný, ale typický. Uvedu dva příklady. Les se počítá hektarem lesa, nikoli zásobu dřeva nad Dnipry, to my máme, ale většina země se tě to nezná. Takže výsledek toho, že ty skutečně my jsou poněkud nižší, protože v těch lesích se váží podstatně víc toho uhlíku a podobně. Druhá taková je cement, vápno. Vyrábí se rozkladem vápence, ta celé se počítá, když se to použije a zase to váže zpátky, to už se neodečítá. Jako. Takže to je taková další deformace. A teďko, metan má životnost údajně dneska asi 10, tak bylo to asi 12 nebo 13, a to není zase tak úplně podstatný. Když jsem spočet, se sečet teda ten celový a metan odhadovaný, za těch zhruba 45 let, tak mi byla poměrně vysoká částka. Když jsem možná pak odečet to, co jsem do tím odboural, tohle ten metan, respektive se zase dokonat na ten CO2 a vodu, tak ta částka byla poněkud nižší, ale pořád byla poměrně vysoká. A to nejlepší nakonec, když jsem to pak s ČHMU konfrontoval, tak mi doporučil použít postup teda to oficiální ČHMU ve korské metodiky a tam vyšla se o polovinu víc. Ovšem jako konec toho asi tolik, že ten metan, když se uvolní to průse, jo, ta věc je se zkouvali, možná to je protože se spadly nějaký ty boje v Syrii nebo v Iráku, některý ty ložiska zemního plynu a tam došlo k jistý nehodě. Ovšem, on se poměrně rychle zase pohltí, takže dejme tomu za těch 10-15 let už o tom nebudeme vědět, pokud se nebude něco velkého dalšího. No a taky se tím vysvětlou některé velmi horké epizody, ze starší třetího, jak najednou takhle to vyskočilo, asi byste to držel, pokud se klesalo. Prasme nějaký obří ložisko zemního plynu, nevíme, ale možná se tak stalo. Děkuju. Tak já děkuju Honzovi Zemanovi, tím nějakým způsobem bych rád považoval za zakončenou tuto besedu. Jako obvykle, tamhle se to natáčí, takže zvláště pro ty nepřítomné si to mohou prohlédnout. Nikdo mě neříkal, že mě svou prezentaci nedá, takže předpokládám, že mi ji dáte ke zveřejnění. Myslím si, že se ukazuje, že ta globální změna klimatu je opravdu závažný problém. Nakonec jsme to tady měli před měsícem v besedě o lesích, kde pan generální ředitel nám se lesů České republiky nám řekl, že opravdu, zvláště na té Moravě, je to prostě katastrofa, že tam neprojeví se to tím, že by tam bylo tolik teplejc, ale projeví se to naprosto katastrofálním snížením srážek a tím odcházejí ty lesy. Ale jestli z téhleté besedy by mohlo být něco konkrétního, tak skoro to vidím tady na toho Martina Bursíka, který měl jako zcela konkrétní nápady. Takže pokud někdo máte něco, co dejme tomu, by jsme jako společnost pro trvalý užitý život mohli mít jako stanovisko k tomuto problému, třeba právě by zaujímalo jen určitou část toho problému, ale i to je řešení, tak určitě jsem s tím stránky www.stus.cz, tam vidíte i kontakt, pokud nám to nenapadnou hakeři, jako se stalo v neděli, teda, ale už to zase běží. Takže já vám všem děkuji za účast, za diskuzi a přeju pěkný zbytek dne. Pokud si chcete poslechnout pana doktora Cílka, tak za měsíc od 5 hodin a za 2 měsíce plasty. Děkuji, nashledanou. Thank you.